Zima, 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 všude je veliká. Ano, i takhle by se dala specifikovat dnešní situace. Vy se nyní podívejte, jak to například vypadalo v Olomouci. Dobrý den, diváci. Dnes máme poslední březnový den a jak si sami můžete všimnout, velice hustě nám sněží. Po období, kdy nás provázelo slunečné a suché počasí, je to opravdu velká změna. Teploty v minulých dnech vystoupaly až 18 stupňům Celsia. Momentálně máme nulu, jak jsem říkal, hustě sněží, sníh se drží i na zemi, tak i na cestě, takže komplikace jsou zejména v dopravě. Třeba máme hlášené komplikace z Litoměřic od naší spolupracovnice Anny Slavíkové, kde taky sněží, je to 150 metrů nad mořem a vidíte, že zima je opravdu nevyzpytatelná. Právě nás přechází teplá fronta, za kterou se postupně sníh mění v déšť, ale dáště by se mělo opět ochladit a sněžit by mělo i v těch nejnižších polohách. Brzy po ránu zaskočil sníh zejména Čechy. Řada silnic byla dokonce neprůjezdná. Největší problémy byly hlášeny z dálnice D8, kde byl směr na Německo několik hodin uzavřen. Doprava kolabovala v Jablonci nad Nisou. Situaci zde komplikovaly především kamiony, které stály v kopcích. Několik kamionů uvízlo také na Novojičínsku. Vlivem nepříznivého počasí vydali meteorologové hned několik výstrah. Varují například před silným sněžením, kdy v přehánkách a bouřkách se místy vyskytne takzvaná bílá tma, při které bude výrazně snížena dohlednost. Česko také zasáhne vichřice, která bude v nárazech dosahovat v rychlosti až 100 km za hodinu v nížinách, na horách potom až 130 km za hodinu. Díky větru a sněžení se budou na horách tvořit sněhové jazyky a závěje. Byla vydána také výstraha na povodňovou bdělost a pohotovost. Vlivem krátkodobého oteplení se mohou zvedat řeky zejména v Čechách. V dalších dnech po ránu se můžeme také setkat s náledím, takže buďte opravdu opatrní. Ovšem dramatičtější situaci jsme měli přesně před 2 lety, kdy Frýdecko-Místecko zasáhla sněhová kalamita, kdy za 24 hodin napadlo až 50 cm sněhu. Marek Slavík a Lenka Šromová, televize Kabátice.